sítě dostal. Baník branka ještě více nabudila a tak se tlačil do útoku. Aktivní byl především František Rajtoral, který po samostatné akci zvyšoval ve 14. minutě na 2:0 pro Baník. Já jsem si vzal balón, udělal jsem jednoho hráče, pak jsem si to ještě popích pravačku na levačku a vystřelil jsem, tečoval to myslím hráč přede mnou, spadlo to za teč, takže šťastný gól a jsem za něj rád. V 19. minutě se do první příležitosti dostal i David Střihavka. Homoláče překonal, ale Zdeňka Křížka v brance Jihočechů už ne. Na to si museli ostravští fanoušci ještě 2 minuty počkat. To Martin Lukeš zahrával další přímý volný kop a Lukáš Magera zajistil domácím vedení 3:0. Budějovice byly v tu chvíli na kolenou. Tak je to katastrofa, vstoupili jsme opravdu hrozně do toho zápasu, nekoncentrovaně. Nikdo prostě nejezdil, jak se říká, po zadku a prostě jsme si to zasloužili. Jakýsi pokus o důstojnější roli v zápase ukázal ve 30. minutě Volešák, ale střílel z dálky a mimo. To domácí byli stále velmi aktivní a stále hledali rychlými kolmicemi Davida Střihavku na hrotu, jako Rajtoral ve 32. minutě. To vyplynulo ze hry, protože budějovická obrana tam ty prostory měly, ty kapsy a tak to je nejlepší jak hrát do těch kaps a je to nejrychlejší a nejúčinnější. Ve 35. minutě před budějovickou brankou opět hořelo. Peroutka však v poslední chvíli zachraňoval. Ne na dlouho. Za minutu přišel další rychlý výpad Baníku a Magera svou druhou branku v zápase zvyšoval už na 4:0 pro Baník. Jsem samozřejmě šťastný, že jsme tady dokázali pro diváky dát tolik gólů a že to prostě dopadlo tak, jak to dopadlo. Aktivní hru si domácí přinesli i ze šaten do druhého poločasu. Rána Metelky však v 54. minutě skončila jen na břevnu. Svých fotbalových chvil se však dočkali i Jihočeši. Nejprve sice v 61. minutě Volešák nedosáhl na centr Hrbáče, ale v 64. minutě se už radovat mohli. Jaroslav Černý z přímého kopu korigoval na 4:1. Do další šance se hosté dostali po dalších 10 minutách. Hrbáč však svou příležitost promarnil. Také David Střihavka v bílém dresu jakoby své štěstí stále jen pokoušel. Další z jeho vysunutí skončilo v 75. minutě neúspěšně, ale nakonec se to přece jen povedlo. Výborný balón od Mišinského poslal ostravský útočník v 84. minutě za Křížkova záda a spečetil tak konečný stav zápasu na 5:1 pro Baník.